vítám vás v siderickém kompasu na měsíc únor. Tady je Radíš. Já vás vítám na kanálu Všechny barvy života Radíše pro napaty. A možná ti, co se dívají pravidelně, řekli, tak víme, co nás čeká. Ale ani já do poslední chvíle jsem nevěděl, co tady dneska budu dělat. A před malou chvíli mi to vlastně teprve tak nějak přišlo. Chodilo mi využít channelingu. Ovšem, s kým, s čím tu channelovat, to se mi teprve ještě ozřejmí, až vždycky zasednu ke konkrétnímu znamení. A je možné, že k channelingu použiju i karty, aby mě trochu nasměřovali a vedli, ale nechám tomu volný průběh. A než se pustím do nějakého povídání a věštění nebo chcete-li přinášení vzkazů a poselství, tak mi dovolte poděkovat za vaši přízeň v minulém roce. Neměl jsem v konci roku moc energie a síly, abych se na to naladil a byl jsem rád, že mi začala dovolená, tak proto to zmiňuji teď. Chtěl jsem, abyste měli, nebo abyste věděli, že mi na vás záleží a že vás mám rád a byť si může kdo chce, co chce říkat, že se neznáme a podobně. A já myslím, že je to o schopnosti mít rád prostě lidi takový, jaký jsou. A zas tak unikátní nejsme. A skládáme se z různých povahových vlastností a frustrací a strachu a úzkosti a obav. A jsme takový balíčky, různě namíchaný, ale víceméně pořád stejný. A z tohoto úhlu pohledu si myslím, že v klidu můžu říct, že vás mám rád. Protože když mám rád svoje vlastní strachy a svoje vlastní úzkosti, tak bych z toho vylučoval a úzkosti a strachy někoho jiného. Když jsem se ladil na to, co řekněme, bych pokřál všem do toho roku 2020, tak je to právě taková určitá schopnost jedním okem se dívat do podsvětí, kde nevládne logika, kde převládá naše nevědomá část, a schopností druhým okem se dívat do toho šíleného světa, který je kolem nás. A přál bych, abyste dokázali z toho, řekněme, podsvětí své duše vytáhnout ne vždy logické, ale opodstatněné důvody, proč být šťastný tady a teď. A proč zvolit klid na místo strachu, lásku na místo strachu. A přál bych si, abyste v tom roce 2020 dokázali najít takovou vnitřní sílu až zarputilost v tom hledat svoji vnitřní pravdu bez toho, aniž byste ji museli proklamovat navenek a abyste se podle té pravdy zařídili. Aby vaše vnitřní pravda byla tou pravdou, kterou žijete. Tou, která vámi prosakuje, ne kterou je nutné hlásat a druhé k ní přesvědčovat. Chodilo mi, že bych si moc přál, aby každý z vás, a já mám za to, že to říct klidně můžu, každý z vás žil pravdu svého srdce. To se přeju moc. Byť to může znamenat i to, že se naše cesty rozdělí v tom nadcházejícím roce a nebo naopak, že nás to víc semkne. Pravda je
vždycky určitým způsobem radikální, ale pokud tu pravdu pustíme uvnitř sebe, tak není potřeba bojovat s tím vnějším světem. A já cítím, že jestli je něco pro ten nadcházející rok důležité, tak je to schopnost určité sebereflexe. Je to schopnost pozorovat sám sebe v čase skrz své sny, skrz své umělecké počiny, skrz své zápisky v deníku, skrz pohled do zrcadla. Máme tu schopnost všichni. Jen nám někdy brání právě ty strachy. A jakmile začnete mít pocit, že vás ty strachy ženou, že vás motivují a k tomu dělat něco, říkat něco, tak se zastavte. Zastavte se, byť to ve vás vyvolá zmatek, úzkost, obavu a dovolte si pocítit svou nejistotu, kterou zažíváte. Ten prchavý moment, když zachytíte a uzříte, tak se zbortí zdi kolem vás. No a docela je dost pravděpodobné, že si popláčete. Že ty zdi, které popadají, se budou z určitého úhlu pohledu zdát jako velmi, velmi důležité. Ale pak se objeví něco jako vůně. Vůně vaší lásky, vůně vašeho možná okoraleného, ale pravdivého srdce. Někde nad ní je zrníčko pravdy, kterou když budete svým pohledem, svou pozorností, svou péči, svou láskou opečovávat, tak se vám v životě uleví, nehledě na to, jaké vaše podmínky jsou. Já neříkám, že se změní vaše vnější podmínky. Na to možná někdo z vás stojí na počátku své duchovní cesty. A nehledě na to, jak daleko stojíme na té duchovní cestě, platí pro nás všechny stejné kosmické zákony. Mě nevíme. Přijměte své konce. To mi tam chodí hodně. Přijměte své konce. Přijměte svou konečnost. Pokud to uděláte, tak ve vás sklíčí určitá síla. Nechci říct odvaha, ale síla, klidná síla, která vám pomůže začít tvořit možná nejisté, možná trochu rozklepané počátky ve vašem životě. Chci říct, že vás mám rád. A cítím, že to s vámi chci ještě na tomto YouTube kanále pobít. Nevím, jestli mi z hůry dají k tomu veškeré podmínky. Budu si moc přát, aby moji cestě požehnali, abych tady s váma dál mohl být.
abych vám dál mohl ozařovat kousíček té vaší cesty. Abych vám mohl odhalit určité nejasnosti. Možná vám je vyjasnit. A přál bych si, aby moje pravda pro vás byla vstřícnou energií, nikoliv ohrožující. Aby v ní mohl pobýt každý. Záměr by tu byl. A teď už je to na vyšší sila, zda požehnání té mé na cestě jako kartáře. A budu v to věřit. Budu v to věřit. Tak jo. Já myslím, že takhle to pro začátek stačí. A uvidím, co mi teď přijde dál. Zdá se to všechno tak snadné. Někdo se podívá. A má vás jistý. Máte jistýho. A stačil mu jeden jediný pohled. Tak o čem to je? Není, že dáváš svoje srdce v šanc. To je mnohem horší. Dáváš svůj život v šanc. Kdo to kdy pochopí? Kolik lásky si rozdal? Kolik srdcí si opravil? A kolik jich ještě opravíš? A žádná ústa. A tobě to vyhovuje. Kde by ne? Kde uvnitř tebe hledám, jak je fajn, když nad tím nemám kontrolu. Jak je fajn, že nad tím nemusím mít kontrolu. Jsem hned z oblika. Já
a nebyl ten hrubián, kdo mi pošlapal srdce. To on. Za normálních okolností by to bylo fajn obvinit někoho z vnějšku. Někdy to je v pořádku. Ale jsi si jistý, že v tvém případě to v pořádku je? V 15% tak asi. Počítáš se na denně? Ten zbytek má pocit, že si nezaslouží lásku. A proč? No, v minulém životě tě někdo zastřelil. V minulém životě tě někdo otrávil, v minulém životě tě někdo utopil, v minulém životě tě někdo nějak krouhnul a ty se probudil do nového života s tou traumatickou vzpomínkou. Uvá, je to šok. Uvá, protože to bylo nepříjemné, když se to dělo. Uvá, spojil jsem si to se sexualitou. Uvá, vzrušilo mě to. Uvá, a teď to mám. Sexualitě, vá, teď mě někdo přitahuje, vá, kdo ten hajzl, co mě odkopil, co mě srdce pošlapal. Blahopřeju. To je super zjištění. Vliv minulého života. Když jsem umíral, aby to nebylo tak hrozný, cak. Zrušilo mě to, když jsem se probral do nového života. Když se probudila moje sexualita. Zjistil jsem, že mě zrušuje degradace. A já pak jdu a hledám lásku. Na jednu stranu mě to vadí, ale na druhou stranu mě to nějak hluboce uspokojuje. O, jak zvláštní. Nemyslíš? Co s tím? Co s tím, když to víš? Lucky you, chtěl by se říct těm, kteří jsou mezi 15%, kterým se to nestalo. A chudáci bíci, ty toho teda prožili. Co s tím? Možná si říkáš, že by to chtělo osvobodit minulost. Že by to chtělo vyléčit minulost, že by to chtělo regres, že by to chtělo podívat se na to ještě jednou, že by to chtělo... Víš co? Můžeš se v tom ještě dalších pár let hrabat. A nebo přijmíš ten fakt. Jak to máš? A pak si můžeš hledat někoho s primární úctou k sobě, k tobě a ve vhodném rámci s ním tak realizovat to. Jak to máš? Namísto toho, aby hledá někoho, kdo nemá primární úctu ke mně a šlapá po mých citech. Je to jenom v hlavě. Stačí udělat obrat. A je to v pořádku.
Vnímáš to? Obrátil jsi s tou hlavě? Musíš dělat, nemusíš. Přijetí submisivity osvobozuje. Popírání izoluje. Osvoboď svoji sexualitu. Najdi vhodný parámec. A pokud je to mimo tvou kontrolu, najdi si terapeuta. Tak pravila Panna Marie. Namaste.